tady Egi a já vás vítám u posledního videa, který jsem vám slíbila před rokem, ale no, tak trochu jsem na to zapomněla. Takže tady vám shrnu celkově věci, kolik mi v té době bylo let, kolik je mi teď let a zodpovím vám celkově ty otázky, jako proč jsem přestala natáčet a věci jako, no prostě, co jsem vám předtím nechtěla zodpovědět a teď už vám je klidně zodpovím. Takže první asi tak nějak věc, co by vás mohla zajímat, je, kolik mi je let a kolik mi bylo let v té době, co jsem začala natáčet. Je mi to trošku trapný, protože já, jakoby, když si porovnáte mě teď, můj hlas teď a můj hlas před těma 2 lety skoro už u toho posledního videa, tak jako zjistíte, že je to trošku rozdíl. Což jako je samozřejmě pravda a je to tím, že vlastně v té době, co vyšlo to moje první video, což bylo myslím 24.9., tak mi bylo prosím vás pěkně 11 let, jo. Vím, že mi někdo typoval 16, tak 16 mi nebylo, bylo mi 11. Zpětně se za to cítím trošku, nechci říct strapně, i když vlastně trochu jo, protože prostě 11letý děti, co si budeme, nemají co dělat jako na internetu, jo. Takže zpětně se za to cítím trošku provinile, že jsem jako neposlechla třeba rodiče a nebyla jsem jako, ne, tak YouTube jako fakt mít nebudeš v 11, tak jsem si řekla, že jo, já budu mít YouTube. Jako je to dobrá zkušenost samozřejmě, jo, jsem za to ráda, protože kdybych jako si ten YouTube, jako já to beru tak, že kdyby si ten YouTube tenkrát nezaložila, tak by se všechno mohlo stát úplně jinak, prostě všechny věci, takže jsem za to jako ráda, nebo jsem jako ráda za tu zkušenost, ale jako furt mi bylo 11, jo, byla jsem fakt jako malý dítě celkem, i když jako teď mi není až o tolik víc, jako je. Mentálně asi jo, ale chápete. No a když jsem natočila to poslední video, bylo 12, jo, takže jakoby teď mi bude 15, nebo příští rok mi bude 15, takže no, jako je to takový zajímavý. Takže doufám, že se na mě za to nezlobíte, protože jako jo, byla jsem 11letý dítě, jo, a jako točila jsem si tady moje ASMR videa, což nevím, jestli bylo úplně dobrý. A teď vám řeknu, proč jsem skončila, protože já se možná budu smát, jo. Ono je to celkem vtipná story, nebo v tu dobu to nebylo vtipný. Ale dneska už to vtipný je, protože jako samozřejmě už jako jsem trošku jiný člověk, jo. Nebo jako trošku prostě jiná mentalita, nebo jak to mám říct. A přijde mi to zpětně vtipný, jo. Ale já prostě jsem to řekla. Pardon, já se budu smát asi. Mojí nejlepší kamarádce v té době, prostě jako, OK, 11letý dítě, jo. Pořád s tím jako počítejte, že mi bylo 11. A táto řekla, pak jsme se nějak přestali kamarádit. Já se fakt cítím hrozně jako goofy, když to říkám tady. A trapně, ale to jedno. Bylo prostě, tak ona to řekla dalšímu kamarádovi, ten to řekl a jedný kamarádce ještě, se kterými se v té době bavila, jenže to jako nebylo úplně fajn. A ty to rozkecali celý třídě. Pardon, ale to počkejte, to ještě vygraduje. Já jsem o ničem z toho vůbec nevěděla, jo. A teď vlastně my jsme byli rozděleni na 2 půlky, jo. Jedna měla výtvarku a druhá měla, myslím, angličtinu. A oni si na té angličtině prostě rozhodli, že si tam pustíme videa, jo. Díky bohu, děkuju pane učiteli, že jim jako řekl, že no, tak jestli si chcete pustit jako jí videa, tak musíte mít její souhlas, což samozřejmě nikdo neměl, protože jsem o tom neměla ani páru. Takže si to tam díky bohu nepustili se, což jsem doteď panu učiteli vděčná, fakt normálně mu budu nosit čokoládu asi každý den, ne. To zase ne, ale fakt jako, že díky bohu, že jim to nedovolil, protože to bych byla asi jako třídní šašek doteď, jo. No a potom jsem to jako zjistila, že někdo mi řekl, hej, co máš furt s tím ASMR, já jsem to jako, no to fakt to ví do prčic. No, takže to bylo trošku jakoby, fakt nechodilo se mi do té školy hezky, jo. Byla jsem taková jako, ty vole, doufám, že si ze mě nebudou dneska dělat srandu. Ale díky bohu jako čas přešel a už si na to nikdo díky bohu ani nespomene. Takže jestli teď někdo vidí tady to video z mých spolužáků, tak vás moc zdravím. Doufám, že se máte pěkně. No, takže potom jako to úplně že jsem zakryla mikrofon, pardon. Takže mi to tak trošku pak dalo jako takovou
demotivaci, prostě mě to nemotivovalo úplně. Takže jsem pak už jako tak moc netočila, protože jako přece nechcete úplně, aby jako vaši spolužáci si koukali na vaše videa na YouTube. To jako úplně nechcete, no. Takže to je ten jakoby důvod, proč jsem skončila. A taky už mě to tolik nebavilo a spíš jsem se k tomu jako nutila, než by mě to bavilo. A pořád jako nemůžu přijmout to, že někomu zrovna říkám, že mi bylo 11, když jsem si založila můj YouTube kanál, to jako pardon. Ale i tak děkuju moc za tu podporu, protože já jsem fakt, jako mě to dělalo fakt hroznou radost. Jako vemte si, že vám je 11, 12 a prostě někdo vám píše, že máte super videa a prostě, že je to baví a že to poslouchají prostě a že to poslouchají jako opakovaně. Já jsem z toho měla fakt strašnou radost a fakt vám chci moc poděkovat, že jste jako mě podporovali a tak. A divím se teda, že nikdo nepoznal, že mi jako fakt je 11, protože podle mě jsem měla fakt hlas jako seriózně ještě menšího dítěte než 11. Ale ono asi, mně se to dobře mluví, když vy jste vůbec neměli tušení, jako že mi bude míň než třeba, nevím, 16, 17, 15, jo. No, takže tak nějak jakoby, tak nevím, co bych ještě k tomu řekla. Takže tohle je nejspíš největší pravděpodobností moje poslední video. Fakt vám strašně moc všem děkuju. Myslím si, že tady na to už se asi nikdo nepodívá, protože už jsem tak trochu upadla v zapomnění, což se ani nedivím za 2 roky, jako jestli si tady to někdo pustíte, tak prosím napište komentář, fakt jako, že jestli jste to někdo reálně doposlouchali sem, tak prosím napište komentář, protože to mě fakt jako zajímá. A to je asi konec tohle videa. Děkuju moc, že jste mě poslouchali a děkuju moc za ty všechny krásné komentáře, fakt si toho strašně moc vážím. Kdybyste se na cokoliv chtěli zeptat, tak mi napište do komentářů, já vám na to samozřejmě odpovím. A mějte se krásně a asi se, nevím, jestli se někdy uslyšíme. Třeba jo. Tak, pa.